Vážení přátelé, dovolte mi, abych vám popřál co nejkrásnější prožití vánočních svátků, hodně štěstí, radosti a spokojenosti každému z vás a vašim blízkým. Přál bych si, abychom vánoční svátky a nový rok prožili v klidu a přátelské atmosféře. Pro mě osobně byl rok 2009 zvláštní. Narodila se nám dcera a já se těším, že prožijeme první společné Vánoce. Vánoční svátky jsou pro mě zejména svátky rodinnými a já si přeji, aby je všichni měli možnost oslavit v kruhu svých nejbližších, ve zdraví a přátelské atmosféře. Po Vánocích a Novém roce však přijdou další dny, méně slavnostní, ale možná o to důležitější. Rok 2010 bude pro Českou republiku rokem velkého rozhodování. Čekají nás volby do sněmovny, ve kterých občané naší země rozhodnou, kterým směrem se naše země bude dále ubírat. Věřím, že si lidé správně vyberou, jakou cestu si zvolí, aby oni i jejich rodiny a blízcí mohli žít ve státě, který myslí na své občany a pomůže jim i v dobách složitějších, i v dobách, jako je tato. Vážení přátelé, přeji vám mnoho štěstí, zdraví, spokojenosti v soukromém životě a úspěch v tom pracovním roce 2010. Zkrátka přeju vám vše dobré.